Dobrý den, milí diváci. Televize Slovácko pro vás má zprávy ze Zlínského kraje. Práce na rekonstrukci 14. a 15. budovy zase o kus pokročily. Část budoucího Baťova institutu ale díky stavebním komplikacím otevře zřejmě o něco později, než se původně předpokládalo. Další z návštěvních dnů 14. a 15. budovy, tedy budoucího Baťova institutu, se konalo v minulém týdnu. Rozsáhlý projekt, jehož cílem je proměnit chátrající průmyslové objekty ve společensko-kulturní centrum města, je jednou z největších investičních akcí Zlínského kraje. Cílem architektů je v maximální míře zachovat industriální charakter budov. Udržet drsnou tvář objektů je ale pro stavebníky mnohem pracnější, než by se mohlo zdát. Úhel z konce 40. let se nyní dočkali i několika nemilých překvapení, která v současné době poněkud brzdí plánované termíny. My jsme objevili v průběhu výstavby po odkrytí konstrukcí to, že už po válce, po znárodnění, ten baťovský fortel zcela určitě nebyl uplatňován tak jako před válkou. Objevili jsme sloupy, které neměly skladbu výstuže tak, jak byly původně jaksi zamalovány v původních dokumentacích. Takže jsem i jako původní profesí stavař zabrzdil ten hektický způsob výstavby. Dopočítali jsme a statici byli ti, kteří navrhli opatření, co učinit tak, abychom nekvalitní betony a nižší míru výstuží v jednotlivých sloupech nahradili. Mnohem dál je rekonstrukce 14. budovy, která měla začít sloužit co by sídlo Krajské galerie i Muzea jihovýchodní Moravy už na podzim letošního roku. Stavební komplikace ale posouvají termín na polovinu prosince 2012. Konečný termín dokončení celého objektu ale ohrožen není. Stále platí, že Baťův institut začne naplno fungovat v polovině příštího roku. Prostavěnost k dnešnímu dny je asi kolem 300 milionů korun, k poslednímu červenci byla 250 milionů, takže v tuto chvíli se nám stavba rozeběhla úplně ve všech pádech. Už jsme v tuto chvíli ve finální fázi montáže vzduchotechnických zařízení, elektroinstalací, vodovodních a vytápěcích systémů. I když budovy ještě nejsou ani zdaleka dokončeny, už teď je patrné, že půjde o výjimečné prostory. Podle zadání projektu ale měly být nějak propojeny a právě tuto funkci bude plnit budoucí nádvoříčko. Z toho mota, z dvou domů, jedno centrum, jsme se dopracovali k tomu, že z toho musíme udělat spojenou věc. A to propojení těch dvou objemů se nabízelo v té platformě neboli náměstí. Já jsem tady chodil po fabrice mnohokrát a pořád jsem hledal to těžiště, nebo to místo, kde. Když někomu řeknu, sejdu se s vámi v areálu Svitu a zapomenu mu říct, kde, tak kde mě bude čekat. Jo? A tady je síť ulic, která vůbec nemá nějaký těžiště, nějaký střed, nějaký jakoby jádro nebo co podobného. A já jsem si řekl, že vlastně to kulturní centrum je šance toto centrum vytvořit. Nová plocha by se tak podle plánů hejtmanství měla stát ideálním místem pro setkávání. Zároveň s prohlídkou budovy se konalo také ocenění mladých účastníků soutěže o slogan Baťova institutu. Zvítězila Aneta Zárubová z Prahy, která přišla s větou Otevři oči. Tento slogan už se začíná objevovat na všech oficiálních a propagačních materiálech budovy 14-15. Vesnicí Zlínského kraje v soutěži Vesnice roku se stala Žlutava, která tím získala nárok na zlatou stuhu za všestranný rozvoj. Slavnostní vyhlášení a předání ocenění proběhlo v pátek 17. srpna v místní Sokolovně. Vesnice roku je iniciativa, kterou organizuje Ministerstvo pro místní rozvoj České republiky společně se Spolkem pro obnovu venkova a Svazem měst a obcí. Komise hodnotila celkem 17 obcí, které se ve Zlínském kraji do této soutěže přihlásily. Z vítězství se nakonec zaslouženě radovala dynamicky se rozvíjející Žlutava. My jsme za posledních x let tady v obci vybudovali spoustu nových věcí. Zakládáme si na společenském životě v obci, který je tady opravdu jedinečný, a já si myslím, že občané obce tady táhnou za jeden pro vás a celá ta obec se i díky tady tomu posunuje dál. Žlutava má 1130 obyvatel, kteří žijí asi ve 400 domech. Počet obyvatel neustále mírně narůstá. Mladí lidé tuto lokalitu vyhledávají a chtějí se zde usadit. V našem kraji krásně, i když je škaredě, je to taky díky tomu, že ty naše obce jsou spravovány tak, aby byly postupně zvelebovány, aby ta kvalita života se zvyšovala. A když projedete prostě naším krajem, tak vidíte, že obce jsou upravené,
pole obdělané, prostě vidět ta pracovitost a tvořivost našich lidí. Vítězná obec obdrží od Zlínského kraje nezanedbatelnou finanční odměnu. Žlutava si díky nejvyššímu vavřínu v tomto klání polepší v obecním rozpočtu o částku 1 100 000 korun. Výhru chceme použít zase do mládeže, chceme prostě spravit tady tuto sokolovnu, před kterou stojíme, něco do školy, do školky a taky samozřejmě do mechanizace, protože tu už máme zastaralou a potřebovali na údržbu zeleně. Cílem soutěže Vesnice roku je snaha povzbudit obyvatele venkova k aktivní účasti na rozvoji svého domova, zveřejnit rozmanitost a pestrost uskutečňování programu obnovy vesnic a upozornit širokou veřejnost na význam venkova. Uplynulý víkend ožilo podhůří Bílých Karpat muzikou. Už po desáté se totiž ve Valašských Kloboukách i Brumově Bylnici konalo setkání muzikantů, kterého se účastní i exotické soubory. Setkání muzikantů v Bílých Karpatech vzniklo přesně před 10 lety z iniciativy několika nadšenců. Na rozdíl od mnoha jiných akcí se právě v jeho východním cípu Valašska scházejí nejen vyznavači dechovky, ale téměř všech hudebních žánrů. Právě pestrost programu je to, co dělá zdejší muzicírování tak zajímavým. Zlínský kraj je mimochodem v celorepublikovém měřítku jedním z nejaktivnějších pořadatelů festivalového veselí. Je pravda, že Zlínský kraj je jeden z nejbohatších na soubory a je to vůbec kraj, kde je nejvíc festivalů v naší zemi. Jenom vlastně z těch 64 festivalů 15 je zde ve Zlínském kraji. Hudební akce se koná zároveň na dvou místech Valašska, a to v Brumově Bylnici a sousedních Valašských Kloboukách. Vzhledem k lokalitě si tuto hudební akci nesměl nechat ujít ani hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák. Zlínský kraj také nad touto hudební akcí převzal záštitu. Je to samozřejmě velký počin. A hlavně prostě já vždycky říkám, ta šance, že to předáme těm našim potomkům živé, že o tom nebudou číst, že to nebudou mít jenom na DVDčka, ale že to opravdu bude živé, to je úžasná věc, protože to je odkaz našich předků. A já vždycky říkám v těch písních, to je poučení, historie, kronika života. No a hlavně samozřejmě, jak jsem řekl, naše dědictví. Během třídenní akce se na jevištích vystřídalo na 400 muzikantů, a to z Čech, Moravy, ale také vzdáleného Estonska nebo dokonce Cookových ostrovů. Mezi 30 hudebních formací si tak mohl vybrat opravdu každý. Pod zdmi hradu Buchlova budili pozornost samozřejmě exotičtí hosté. Také domácí scéna má ale co nabídnout. Je pravda, že nárůst dětí a mladých lidí v souborech. Tak za těch posledních 20 let vzniklo spousta souborů. Folklorní sdružení v tuhletu chvíli zastřešuje 412 souborů a 64 festivalů a jsme třetí největší organizace v oblasti děti a mládeže a 50% jsou děti. 81% se dá definovat pojmem mládež, což je skupina mladých lidí do 26 let. A Česká republika je díky tomu právě folklorní velmoci. Rožnovským skanzenem se o víkendu linula vůně dřeva a jehličí. Program nabídl návštěvníkům ukázky tradičních řemesel spojených se dřevem. V Mlýnské dolině tak mohli vidět ruční opracovávání trámů, výrobu štípaných plotů či vrtání dřevěného potrubí. Zručnost a um našich předků mohli obdivovat návštěvníci Rožnovského skanzenu v sobotu 18. srpna. V Mlýnské dolině ožily stroje poháněné vodou. V provozu byl třeba tento starobylý hamr. Pracovní ruch ale vládl i venku, kde návštěvníci předváděli tradiční postupy při opracování dřeva. Řežeme to ve dvou lidech. A to znamená, řežeme trám nebo můžeme nařezat i fošny, to, co potřebujeme na stavbu těch našich roubenek. Kmeny bylo často třeba nejprve otesat do podoby trámu. I to se dělalo ručně bez pomoci elektrických přístrojů. Opracovat 10-metrový kmen zabralo dvěma lidem zhruba 2 hodiny. Program s názvem Vůně dřeva a jehličí nabídl i méně obvyklé technologie, jako toto vrtání potrubí. I na vedení vody se na Valašsku používalo dřevo. Oni ti lidé dřív neměli na výběr, protože plasty nebyly, to neznali, neexistovalo, že nějaké prostě potrubí, které se dřív dělalo z olova, to taky bylo nedostupné, takže lidi vycházeli z toho, co měli, na těch horách a všude ve městech i všude jinde. A to dřevo prostě vydrželo i 100 let. Nezanášelo se ničím, jako neusazovalo se tam, nemělo se tam co usazovat, žádné rzy.
Pomocí dřevěných trubek dokázali lidé vést vodu i na vzdálenost několika kilometrů. Jednotlivé díly se přitom navazovaly kovovými spojkami. Jim stačilo, že to dovedli někde na dvůr, nebo jak se říká dřív do chléva. Jo, ani měli dřív lidé vodu ve chlévě, nepotřebovali ani v kuchyni, že dobytek byl důležitější. Vyzkoušet si vrtání potrubí stejně jako práci s hoblíkem nebo s pořízem měli příležitost i děti. Spolu s rodiči si pak během krátké chvíle mohli postavit i celou dřevěnici. Takové byly tedy dnešní zprávy ze Zlínského kraje. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u našich dalších pořadů.